Bavila mě biologie. Bavilo mě učit se nebo získávat nějaké ty vědomosti o tom, jak věci fungují. Baví mě plánovat, realizovat a analyzovat potom třeba ty výsledky. Takže vlastně dávat to všechno dohromady. Biolog Martin Schwarzer zkoumá bakterie a jejich vliv na růst mláďat savců. Přes kamarády jsem zjistil, že máma od té kamarádky zhání PhD studenta a nabízí k tomu byt. Takže tím pádem jsem zjistil, že existuje laboratoř gnotobiologie a přišli jsme na Nový Hrádek s rodinou. V jeho laboratoři gnotobiologie, která je součástí Mikrobiologického ústavu Akademie věd České republiky, zjistili, že střevní bakterie jsou nezbytné pro optimální růst v raném věku. Gnotobiologie je věda o odchovu bezmikrobních zvířat, anebo zvířat, které jsou vlastně osazeny definovanými bakteriemi. Je to z řeckého gnotos, známý, a bios jako život. To znamená, že já mám definovaný ten systém, mám tam ten savčí hostitelský organismus a vím, které bakterie on má. Ta věda je hodně jako nejistý podnik, že to, že člověk vlastně jako neuspěje nebo že si něco naplánuje a ono mu to nevyjde, tak jak si to naplánoval, že je vlastně jako součást jako toho vědeckého procesu. Takže tam bych zase jako viděl tu velkorysost z druhé strany, že vlastně je třeba vložit ty peníze do té vědy, ale nečekat, že ta věda hnedka třeba bude jako ty peníze jako generovat zpátky. Že vlastně asi i ta velkorysost jako ze strany těch, kdo do té vědy investují. Martinova práce může zásadně pomoci v boji s podvýživou, kterou trpí na 170 milionů dětí.